Vysočina zná svého prvního občánka roku 2016. Dvě minuty po půlnoci se 1. ledna 2016 v třebíčské nemocnici mamince Blance narodila Sofie. Já jsem hodně ráda, že už byla zdraví a že to dopadlo v pořádku. Musím tady pochválit třebíčská nemocnice, jako je perfektní. Sofie Václavíková se zabydlí s rodiči Blankou a Lukášem ve Velkém Meziříčí. Zatímco maminka si na svou roli bude několik dní zvykat, tatínek už v porodnici přemýšlel, jak s dcerou bude rozvíjet jeho hobby, kterým je sběratelství motorek. Prvního občánka tradičně navštívil také hejtman kraje Jiří Běhounek. Tady děláme psí kusy a Sofinka odpočívá. Sofinka od něj tak dostala nejen zlatý šperk se znamením zvěrokruhu, ale také šek na částku 10 000 korun. Hotovost rodina využije pravděpodobně na vylepšení bydlení. Tradičně prvnímu občánkovi Sočině přejeme, aby měl klidný vstup do života, hlavně zdraví, aby se rozvíjel v pohodě. Třebíčské nemocnici se starali po novém roce hned o dalších 17 maminek, kterým už jejich miminka dělají radost nebo jsou v jejich očekávání.